Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 10. června 2020 a my začneme poněkud netradičně u našich nejbližších sousedů, u našich bratrů Slováků, protože tam se dějí skutečně velké věci. Nevím, v jakém smyslu, to ukáže teprve čas. V tuto chvíli to nevypadá nikterak zvlášť dobře pro stranu Smer / SD. Já vás ještě jednou srdečně zdravím a vítám, přeji vám příjemný poslech. No a pustíme se do článku, který vyšel dnes na hlavních zprávách. Pellegrini se definitivně rozhodl. Zanechávám značku a politickou stranu Smer /SD jejímu otci zakladateli. Expremiér Peter Pellegrini informoval, že postupně odejde ze strany Smer SD. Oznámil to aktuálně na tiskové konferenci v Banské Bystrici s názvem Budoucnost opozice. Své rozhodnutí označil za jedno z nejtěžších v dosavadní politické kariéře. V nejbližších dnech podnikne kroky ke svému definitivnímu odchodu ze strany. Jak řekl, neumí si už představit vedení strany v tandemu s jejím dosavadním předsedou Robertem Ficem. Pellegrini nevyloučil založení nové politické strany, která bude založená na hodnotách sociální demokracie. Na zářijové schůzi parlamentu by se podle něj mělo vyřešit i jeho případné setrvání ve funkci podpředsedy pléna. Vždy se budu hlásit ke Smeru SD, protože patří k jedné z nejúspěšnějších politických stran na Slovensku. Ve straně máme být na co hrdi při tom, co jsme za ty roky dokázali, ale uznávám i chyby, kterých jsme se dopustili. To mělo za následek to, že strana Smer SD začala ztrácet svůj lesk, uvedl Pellegrini. Týdny a měsíce po volbách podle jeho slov ukázaly, že slib, který voličům dali v podobě zodpovědné změny, jako by nechtěli dokonat a ve vzduchu zůstalo jakési politické ticho. Přiblížil, že se pokusil v různých formách vyvolat ve straně diskuzi, aby se začalo o věcech mluvit, ale neúspěšně. Hra na ticho nemůže být podle bývalého premiéra programem pro politickou stranu a on s takovouto politikou nechce spojovat svou politickou budoucnost. Fica bude i nadále považovat za úspěšného politika a vždy si bude vážit toho, co dosáhl. Cítí však, že každým dnem se od sebe mentálně vzdalovali a jejich vidění budoucnosti se diametrálně odlišovalo. Volební výsledek, na základě kterého jsme v únorových parlamentních volbách získali více než 18%, byl naší poslední šancí ze strany voličů, a to s jasným vzkazem, že se něco musí změnit. K té změně však jaksi nedochází. Proto jsem dospěl k tomuto rozhodnutí, ozřejmil expremiér. Své rozhodnutí oznámil i dopisem předsedovi strany Robertovi Ficovi. Ať nerozhodnou mocenské boje či vnitrostranické hádky, kdo má být alternativou vůči premiérovi Igorovi Matovičovi, ale ať o tom rozhodnou lidé ve volbách, zdůvodnil Pellegrini. Vícero popředních členů Smeru SD dnes agentuře SITA potvrdilo informaci, se kterou jako první přišel portál pluska.sk, že Fico měl nabídnout Pellegrinimu post předsedy Smeru SD. Pellegrini však na tiskové konferenci zdůraznil, že žádnou oficiální nabídku od Fica nedostal. Zároveň poznamenal, že pokud založí nový politický subjekt, tak je jeho povinností vzdát se i členství ve Smeru SD. Ke konkrétním
jménům, která by s ním odešla ze Smeru a založila novou politickou stranu, se vyjádřit nechtěl. V dohledné době se společně s kolegy postavíme před novináře a představíme své další kroky, uvedl Pellegrini. Za jeho nejbližší spolupracovníky ve straně se považují podpředsedové Smeru SD Richard Raši a Petr Žiga, bývalá ministryně vnitra Denisa Saková, exministryně kultury Lubica Laščáková a poslanci Národní rady Slovenské republiky Matúš Šutaj, Eštok a Peter Kmec. Dále se z hlavních zpráv dozvídáme, že premiér Matovič netouží spolupracovat s Pellegrinim. Premiér Igor Matovič netouží spolupracovat s Petrem Pellegrinim. Ten podle Matoviče 20 let poctivě kryl mafii a jeho historie svědčí o tom, že stál poctivě na její straně. Předseda vlády to uvedl na tiskové konferenci po jednání vlády. Reagoval tak na odchod Pellegriniho ze strany Smer SD. Pro mě osobně jsou lidé, kteří páchají zločiny, a lidé, kteří je kryjí, stejně pochybní. Tím, že Pellegrini věky sloužil mafii ve slovenské politice, nemá právo tvrdit, že je nový a je obrodou Slovenska. Řekl s tím, že je to ten samý člověk a změní jen kabát. Premiér připomněl, že se snaží před volbami i po volbách říkat to samé. Když jsme řekli, že nebudeme spolupracovat se Směrem, odnožemi nebo nějakými klony Smeru, tak nebudeme spolupracovat, poznamenal. No a z Facebooku se můžeme dozvědět, že Robert Fico napsal tedy na Facebooku: držím palce Petrovi Pellegrinimu v jeho další politické cestě. Mrzí mě, že nabídku stát se předsedou strany Smer SD nepřijal. Je mi upřímně líto, že po 20 letech ve straně Smer odmítl tuto nabídku, hlavně poté, co ho strana Smer SD nominovala na post státního tajemníka, ministra, předsedu parlamentu, podpředsedu nebo předsedy parlamentu, podpředsedy vlády a nakonec premiéra. Smer SD pokračuje svou levicovou cestou a nadále bude razantně chránit sociální stát. Toto se nezmění ani po odchodu Petra Pellegriniho. Tak je to hodně divné, protože pan Pellegrini, pokud si dobře pamatuji, tak byl první, kdo se setkal s premiérem Ruské federace Mišustinem a za dob svého premiérování měl jednání i s Donaldem Trumpem, zkrátka dobře, jednání na nejvyšší úrovni, a teď najednou odchází. Já jsem se dívala na kousek té jeho tiskové besedy, jak říkají Slováci, a moc přesvědčivě tedy na mě nepůsobil. No tak se nabízí několik teorií, proč odešel ze Smeru. Nabídku zřejmě tedy měl, když o tom pan Fico píše na Facebooku, že se mohl stát dokonce i předsedou, ale nevzal to, tak se nabízí asi domněnka, nebo jedna z možností, jestli na něj někdo netlačí, jinými slovy, jestli někdo, komu nechce sloužit, na něj nemá nějaké nepříjemné kompro. Druhá možnost by byla, že pan Pellegrini odejde ze Smeru, vezme sebou některé nepohodlné lidi, kteří také chtějí pryč, což konec konců by Smeru SD prospělo. No a kdo ví, možná do budoucna by nebyla vyloučená spolupráce, pokud by tedy založil nějakou novou stranu, mezi jeho stranou a Smerem. Ale upřímně řečeno, když jsem se dívala na tu tiskovou konferenci, tak to vůbec na mě nepůsobilo, že by ještě chtěl někdy do budoucna spolupracovat, což ovšem mohou být i mimikry, takže nezbyde nám nic jiného, než se nechat překvapit. Každopádně ten krok je velice
ale velice podivný. Na druhou stranu hlavním tahounem Smeru byl vždycky Robert Fico, takže nevím, jestli odchod pana Pellegriniho Smer nějak oslabí. Asi ne. Když chce skutečně odejít, to znamená, že s některými věcmi nesouhlasí. On to v té tiskovce i říkal, nezmiňoval konkrétně s čím. Bylo to v takové obecné rovině a člověk, pokud nesleduje to dění na Slovensku na každodenní bázi, tak si nedokáže hned dosadit, o čem je řeč. Takže jestliže skutečně nesouhlasí, něco mu vadí natolik, že se rozhodl k postupnému odchodu, jak tomu on říká, tak nakonec je to vždycky lepší, když takový člověk odejde, než když se trvává v jakékoliv organizaci, kde už není stoprocentně platným členem. To je stejné i ve firmách. Je lepší, když ti lidé se rozhodnou a odejdou, než aby zůstávali a byli nespokojení. Potom jsou stejně už neefektivní a navíc mohou mezi ostatními nadělat i víc škody než užitku. Ale je to každopádně takové zvláštní. Před časem o Petru Pellegrinim nikdo nevěděl, nebo tedy alespoň u nás o něm nikdo asi moc nevěděl. Potom najednou dostal takovou šanci, nezhostil se toho úplně nejhůř a teď odchází. Mně to vychází, jako kdyby ho někdo do něčeho tlačil, do čeho se mu nechce a jako kdyby na něj někdo něco měl. Ale vážení přátelé, je to jenom, ale jenom spekulace. A nebo ještě také to, že na něj někdo tlačí, tak právě výsledkem toho tlaku může být to, že odchází ze Smeru a cílem toho odchodu může být oslabení pozic Fica a strany jako celku, což na první pohled se může zdát, že bude logickým výsledkem, ale jak říkám, tak to být vůbec nemusí, protože pokud odejde pan Pellegrini, který už s mnohým nesouhlasil, no tak se alespoň vyčistí vzduch a kdyby s ním odešli další nespokojení činovníci, tak se může Smeru celkem dost ulevit a může i nabrat nový dech, protože ono často ti lidé třeba i zasloužilí, ale pokud už mají jiné názory a jdou proti hlavnímu nějakému tahu té organizace, ať je to politická strana nebo ať je to firma, tak nakonec mohou nadělat i víc škody než užitku. Ale to jsou čistě jenom moje úvahy, spekulace, protože o tom nic nevím. A ze zákulisí samozřejmě žádné informace nemám, jenom mě to velice zarazilo, i když už delší dobu bylo jasné, že se to ve Smeru SD celkem vaří. No a klidný den dnes nemá ani pan Blaha, neboť v parlamentním bufetu došlo k bitce mezi poslanci Pročkem a Blahou. Kolár: toto není oktagon, poslanci mají diskutovat a ne se prát. Mazurek se ptá Pročka, jestli si troufne i na něho. V parlamentu mělo ve středu dojít k potyčce mezi poslanci Lubošem Blahou, Smer SD a Josefem Pročkem za OLANO. Blaha tvrdí, že jim Pročko začal lomcovat, z čehož samozřejmě vznikl konflikt. On se ho prý ale nedotkl. Já jsem křičel na číšníka, že pán čašník, pane číšníku, vidíte to? A on potom přestal, neboť pochopil, že by byl stíhaný, což i bude. Uvádí reakci poslance Blahy televize Joj. Později Blaha o incidentu informoval i na sociální síti, kde uvedl, že ho Pročko nejprve chytil rukama za krk, škrtil ho a zuřivě s ním lomcoval, dokud nezasáhl číšník.
kompletně smyslů zbavený. Ten člověk je reálný, agresivní psychopat. Neumí se ovládat, spory řeší násilím jako nějaký mafián z 90. let. Neopětoval jsem to. Já spory násilím neřeším, uvedl Blaha s tím, že po návštěvě lékaře půjde podat trestní oznámení. K incidentu se na sociální síti vyjádřil i Josef Pročko, který tvrdí, že ho Blaha ještě v době rozmluvy v parlamentu urážel a nadával mu. Krásný zážitek z parlamentu. Blaha v době rozpravy mi nadával do, teď je tady nějaké sprosté slovo, a opic, čili do něčeho a ještě také do opic, údajně panu Pročkovi pan Blaha nadával v parlamentu. Když jsem mu řekl, že si to nepřeju, tak mi řekl, ty chudáku, kdo ti, teď zase sprosté slovo, ženu, čili kdo něco mu dělá panu Pročkovi se ženou. Když jsem se s ním setkal vzadu v bufetu a zeptal se ho, teď mi to řekněte ještě jednou, začal vřískat. Pročko mě napadl, řeknu vám, potkat tohoto pána. Popsal svou verzi incidentu Pročko na Facebooku. Ve videu Pročko ještě dodal, že Luboš Blaha, ale i Robert Fico jsou dnes neskutečně nervózní, protože Petr Pellegrini oznámil, že odchází ze strany. Podtitulek Kolár. V parlamentu máme diskutovat, ne se být. Předseda Národní rady Boris Kolár ze Jsme rodina k incidentu uvedl, že ten se odehrál v prostorách, kde nejsou kamery, a proto není možné přesně říct, jak se konfrontace udála. Bohužel nemáme žádný kamerový záznam. Osobně si myslím, že v parlamentu bychom měli diskutovat a ne se prát. Toto není oktagon a to by si měli poslanci, to je jedno, jestli vládní koalice nebo opoziční, uvědomit. Dodal, že odmítá jakékoliv násilí mezi zákonodárci. Tedy vážení přátelé, to je skutečně neštěstí, kam jsme to dopracovali jako lidstvo. Protože těch potyček podobných se děje stále víc a v různých parlamentech. Určitě si vzpomenete na Ukrajinu před pár lety, ale i u nás to kolikrát vře. Ti lidé spolu mluví často sprostě, tím neříkám, že to byl zrovna tento případ. Novináři o tom píší, používají s klidem sprostá slova. To je zkrátka a dobře úpadek společnosti jak vyšitý. A jestliže se toto může dít na nejvyšších místech ve společnosti, ve státě, no tak co potom můžeme čekat v nějaké čtvrté cenové skupině, že? Podtitulek Mazurek. Troufne si i na mě? Milan Mazurek z opoziční LSNS poslal vzkaz Pročkovi z OLANO s tím, zda by si troufl napadnout i jeho. Tak cirkusant Jožo Pročko dnes v bufetu napadl a škrtil Luboše Blahu. Pročko je zkrátka chorý. Jožo, keď si už taký velký bitkár, trůfneš si aj na skutočného protivníka? Napadneš aj mňa? Uvedl Mazurek. A na Slovensku i na hlavních zprávách ještě zůstaneme a přečteme si článek či úvahu nebo analýzu, která se, byť to tak na první pohled nevypadá, ale dotýká se i nás, protože můžeme být ve stejné situaci nebo ve velmi podobné. Připravuje se Slovensko na další historický zlom, smráká se, stmívá se, k noci se chýlí.
Smráká se, stmívá se, k noci se chýlí. Náš velký básník Ivan Krasko psal v roce 1909. Tehdy se smrákalo nad Slovenskem. Pronásledování slovenských vlastenců, jejich kriminalizace, věznění, hrozba ztráty identity a zánik národa v mnohonárodnostním superstátu Rakousko-Uhersko. Hrozí nám znovu to samé? Jaké jsou hlavní hrozby, v závorce v uvozovkách politicky korektní výzvy pro Slovensko? Opět stojíme před zlomovým historickým momentem, jsme na něj vůbec připraveni? Máme promyšlenou vnitřní a zahraniční strategii, vychází z realistického zhodnocení ekonomické a politické situace doma a v zahraničí, nebo jako obyčejně slepě a otrocky opakujeme právě populární poučky? Teď jsou to zdánlivě věčné pravdy hlásané v Bruselu a ve Washingtonu. Včera se chodilo pro rozumy do Moskvy a ještě i dnes do Prahy. A předtím to byla Budapešť nebo Vídeň. Proč je to stále tak? Mnoho takzvaných slovenských politiků má chabou představu o tom, co se reálně děje ve světě. Mnoho z nich tak ještě ví, co se odehrává v jeho městě nebo regionu. A ten, kdo vidí celé Slovensko, no to je pán politik. Jsou i výjimky, ale ty jsou častokrát na myšlení a myslí si, že jsou občany světa a stydí se za svůj slovenský původ. Slovensko je po volbách a pomalu i koronakrizi. Jak už bývá na Slovensku zvykem, volby rozhodla média, peníze, profesionální marketing, otevřená demagogie a nereálné sliby. Sliby se slibují, blázni se radují, říká slovenská lidová moudrost. Co se týká poražených, v případě bývalé vládnoucí koalice k tomu přispěly hlavně takové rozšířené neduhy jako korupce a rodinkářství a také politický oportunismus a dvojtvářnost. Jedna hesla na Slovensku, jiné hlasování v parlamentu a také protichůdné činy v Bruselu. Když se činy rozcházejí se skutky a je snaha být za dobře s každým, i s otevřeným oponentem, jako například politické mimovládní organizace, potenciální sympatizant je zmatený a častokrát se cítí být zrazen. Jedna věc je elementární slušnost ke každému, i k oponentovi. Jen slušnost si není možné plést s oportunismem, který je právem považován za bezcharakternost. V případě velkého množství v uvozovkách pronárodních stran a straniček významnou úlohu sehrála tradiční hašteřivost, dogmatismus, egoismus, omezenost a pocit výlučnosti a falešného monopolu na pravdu. Výsledkem byla neschopnost jít na kompromisy a racionálně se dohodnout. Ale mnozí Slováci si ve volbách nevolí kompetentní odborníky, kteří budou prosazovat slovenské národní zájmy, ale za pomoci mainstreamových médií si volí mediální celebritu nebo superstar. Přitom většina médií vyvolává nevraživost, vášně a nenávist mezi Slováky. Potom je lehčí ovládat Slováky. Většina médií nemá pozitivní agendu. Divide et impera, rozděl a panuj, je staré známé římské heslo. A problém na Slovensku je, že lidé i politici si vybíjejí ve vzájemné nenávisti a urážení a málo kteří si uvědomují, jak nehorázně jsou manipulovaní médii a politickými mimovládkami placenými a kontrolovanými ze zahraničí. Mnoho lidí a hlavně mladí lidé, kterým škola a média důkladně vymyly mozky, hlasují v uvozovkách proti sobě a
svým skutečným zájmům a postojům. Slovensko je stále většinově konzervativní a vyznává tradiční evropské hodnoty, které jsou v kontrastu s dnes propagovanými takzvanými novými evropskými hodnotami jako fanatický multikulturalismus, podpora nekontrolované migrace, znám kulturně cizích částí světa, rozvrat tradiční morálky a rodiny, LGBTI agenda, gender agenda, rodič jedna, rodič dvě, nebo militantní útok na křesťanství. Paradoxně navzdory tomu Slováci si stále a stále volí lidi, kteří okamžitě po volbách zapomenou na své deklarované tradiční hodnoty, sliby a postoje. Tak například většina je zatím pro dobré vztahy s Ruskem a slovanským světem, ale v praxi jsme povolili přelety letadel NATO k bombardování Srbska a vysíláme vojáky na ruskou hranici. Je dobré si například připomenout, že ani Švýcarsko, ani Rakousko v roce 1998 povolení k přeletům nedali. Pro ně ani dnes Rusko není nepřítelem, ale tak to vypadá, že pro Slovensko je. V médiích se o 106 opakuje, že Slovensko je demokratická země. Opravdu? Dosud se všichni v uvozovkách experti smáli, když si někdo dovolil mít jiný názor. Nejnověji ale je to horší, neboť namísto věcné diskuze ho prohlásí za konspirátora nebo nejnověji ho chtějí rovnou posadit do vězení za hoaxy. Extremismus, fašismus, xenofobii, vyvolávání rasové nebo náboženské nenávisti nebo dokonce už i nějaká čísla nějakého neznámého pomatence z USA. Už jsou na to i nové trestní paragrafy. Nastupuje nová totalita? Asi ano, vždyť v poslední době se už pomalu stává v uvozovkách normálním obviňovat a odsuzovat různé vydavatele, politiky, ale i profesory za takzvanou trestnou činnost, hanobení národa, rasy a přesvědčení nebo podněcování k národnostní, rasové a etnické nenávisti. Vyjádření názoru je trestný čin, porovnatelný s vraždou nebo teroristickým útokem, kde je ústavou garantované právo na svobodu slova a projevu. Nejsou už vznesená obvinění a odsouzení porušením tohoto práva? Co tak páni poslanci zrušit ty 3 roky staré náhubkové zákony? Vždyť část poslanců dnešní koalice hlasovala tehdy proti a jiní se zdrželi. Už jste zapomněli, co jste tehdy říkali? Ačkoliv se fanatičtí tzv. Liberálové, kteří nemají nic společného se zakladateli skutečného liberalismu jako John Locke a John Stuart Mill, kteří na rozdíl od těch dnešních bojovali za svobodu slova a vyjadřování, nedostali do parlamentu, fakticky ale už ovládají média, politické mimovládky, školství a jsou na nejlepší cestě pod heslem v uvozovkách očisty ovládnout i prokuraturu a soudnictví. Ne každý v koalici, ale i opozici si uvědomuje, jaký je konečný cíl fanatických liberálů – uzamknout kruh a dostat pod kontrolu všechny důležité nástroje k efektivnímu ovládání státu nezávisle na tom, která koalice bude právě u moci. V USA v situaci otevřené Trumpovy vzpoury proti systému, tento systém tam nazývají Deep State, hlubinný stát, to jest ti, kteří stát kontrolují z pozadí. To ale vůbec neznamená, že se nemá bojovat proti skorumpovaným politikům, soudcům a prokurátorům. Jen někdy pod líbivými hesly se odstraní i čestní, nezávislí a nepohodlní. A ovládané davy nadšeně
a i upřímně tleskají. Problém je i částečně čistě slovenský. Vzájemná nevraživost a nenávist způsobuje to, že pomalu nikdo se neptá, zda je to demokratické postihovat názor. Mnozí se těší, že můj v uvozovkách nepřítel je souzen anebo už odsouzen za názor. A ti druzí dávají zase trestní oznámení na své nepřátele. Nezamýšlejí se, že v demokracii každý má mít právo na svůj názor, ať už je to pán Rostas, Kotleba nebo paní Biháriová. Problémem jsou náhubkové zákony, které je třeba zrušit. Jsou hanbou každého skutečně demokratického státu. Navíc jsou tak všeobecné, že umožňují zavřít nebo odsoudit prakticky kohokoliv. Závisí to jen na interpretaci. A proto je důležité, kdo rozhoduje nebo soudí. A přitom v našem velkém vzoru USA stále platí svoboda slova. Názor není trestný čin. Jedině, že byste veřejně vyzývali k vraždě nebo podněcovali, aby někdo šel podpálit například banku a podobně. Další hrozbou nebo příležitostí je náš vztah k Maďarům. Má to vnitřní slovenský, ale i zahraniční aspekt. Při vyvážené, kompetentní, ale i zásadové politice dobré a korektní vztahy se dají dále rozvíjet. Ve vztahu k Maďarsku je třeba mít ale na paměti, že na jedné straně máme podobné zájmy v oblasti migrace, ochrany rodiny a tradičních evropských hodnot. Ale na druhé straně vztah současné maďarské vlády ke Slovensku se dá charakterizovat jako vztah dravce, který je ve střehu a čeká na nejmenší chybu jeho potenciální oběti. Jasně to ukázaly poslední události k souvislosti se s tím výročím Trianonské mírové dohody. Nejprve se Slováci, v závorce Sloveni, báli oslavovat smlouvu, která znamenala záchranu Slováků. Potom snaha dělat další a další ústupky přivedla k nehoráznému memorandu maďarské komunity, doručenému slovenskému premiérovi, ale méně už se ví, co se dělo a děje v Maďarsku. Při výročí Trianonu pan Orbán diplomatickým a obrazným způsobem vzkázal všem Maďarům, že přijde chvíle, kdy všechny křivdy budou napraveny a dostanou se z v uvozovkách celi smrti. Jen je třeba budovat silnou armádu a vydržet. Nedávno Viktor Orbán provokoval sousedy mapou Velkého Maďarska. Rumunsko protestovalo, Slovensko bylo ticho. Mezitím Maďarsko už rozdalo na podkarpatské Rusy, dnešní Zakarpatí na Ukrajině, statisíce maďarských pasů nejen místním Maďarům, ale i Rusínům. Kdo sleduje západní, ale i ruská média, si všimne, že většinou jsou přesvědčena, že podkarpatská Rus by měla patřit Maďarsku. Stačí se podívat na mapu a člověk lehce pochopí geopolitické následky. Současně na slovenském jihu se postavení slovenštiny oslabuje. Obce s maďarskou většinou odmítají otevírat školy se slovenským vyučovacím jazykem. Tabule s označením obcí v jazyce menšiny se mění za nové. Častokrát nové tabule s označením obce v jazyku menšiny působí o něco větší než tabule ve státním jazyku. Tady je to vyfocené a skutečně to tak je. Obec s Kvetoslavou a maďarsky úšor, zřejmě úsozor, a ten maďarský nápis působí jako větší. Ono také to slovo je kratší, takže je to většími písmeny než ten Květoslavou, který je delší, a tudíž pokud je ta tabule stejně velká, tak ta písmena musí být pochopitelně menší.
a v noci vidíte daleko lépe název v menšinovém jazyce, neboť tato tabule je reflexní. Tyto tabule se osazují i v obcích, kde počet příslušníků menšiny je pod 15%. Jsou to spíš příslušníci státotvorného národa, kteří jsou diskriminovaní. Pane premiére, co tak místo věčného ustupování se alespoň postarat o to, aby se děti na Slovensku mohly i všude na jihu učit ve státním jazyce? Vždyť už dnes menšiny na Slovensku mají nadstandardní práva a nikdo nezavírá školy s maďarským vyučovacím jazykem, ačkoliv některé mají i 2 až 3 děti. A faktem je, že postavení slovenské menšiny v Maďarsku je po každé stránce neporovnatelně horší. Vnitřně slabé, rozhádané a rozvrácené Slovensko při první větší mezinárodní krizi nebo historickém zlomu má malou šanci přežít a sesype se jako domek z karet. Proto rozumný gazda je připravený na všechny alternativy. Mezinárodní situace se může rychle změnit. USA jsou na pokraji občanské války. Představa o USA jako příkladu demokracie pro celý svět utrpěla šok. Rasové a sociální nepokoje a rabování se přenášejí už i do Evropy. Migrace neutichá. Ekonomická a finanční krize postihuje i Evropskou unii, která je enormně zadlužená. Řecký dluh je 181% HDP, italský 132%, Belgie 102%, Francie 98%, Španělsko 97%, Slovensko 49% a tak dále. Tento obrovský dluh po koronakrizi ještě naroste. Evropská komise se chystá si půjčit prostředky za 750 miliard eur. Půjčené peníze budou určeny hlavně zadluženým zemím jižní Evropy a Slovensku má připadnout až v úvozovkách až 8 miliard. V konečném důsledku členské státy budou muset i tuto půjčku splatit. Evropská banka zase zvýší objem pandemického nákupu aktiv na celkové 1,35 bilionu euro. A v jednu chvíli toto tištění peněz povede k hluboké krizi. A co se stane potom s narůstající sociální nerovností a problémy s integrací migrantů z Blízkého východu a Afriky? Lépe na to nemyslet, ale jedno je jisté, svět bude náhle jiný. Připravuje se Slovensko na další historický zlom, sladce spinká nebo se úspěšně hádá a nejnověji začíná soudit lidi za nepohodlné názory. Kdo si myslel ještě rok před mnichovským diktátem a vídeňskou arbitráží, že Slovensko ztratí ve prospěch Maďarska Senec, Galantu, Šalu, Nové Zámky, Vráble, Levice, Lučenec, Rimavskou Sobotu, Jelšavu, Rožnavu, Košice, Michalany, Královský Chlmec a Velké Kapušany? A ve prospěch Německa Petržalku a Děvín? Nebo že Polsko se zmocní Tatranské Javoriny a Lesnice? Kdo nám pomůže, když přijde znovu historický zlom? USA, Francie, Německo, kéžby. Ale i Turecko, i Řecko jsou v NATO. A vůbec se nezdá, že NATO hoří ochotou bránit Řecko nebo Kypr před Tureckem. Spíš jim pomůže Rusko. Má smysl, aby si Slovensko ještě více kazilo vztahy s Ruskem? Moudrý člověk se učí z chyb druhých a hlupák na svých vlastních, ale jsou i tací, kteří se nikdy nepoučí. Nebuďme hlupáci, zamysleme se a poučme se. Článek napsal pan Desider Štefunko.
No, vážení přátelé, myslím, že pro nás i pro Slováky je to velice podobné. Nám tady staví sochu Marie Terezie, Mariánský sloup už máme. Je vidět, že síly zákulisní, ale teď už otevřeně se chystají obnovit staré, v uvozovkách dobré, Rakousko-Uhersko, ale já si myslím, že jim to nevyjde. Nicméně ty tendence tady zcela jasně jsou. Já už jsem to říkala několikrát a zopakuji to znova. Myslím si, že my a Slováci se musíme spojit. Musíme se spojit, vytvořit silný funkční celek, takový, aby oba dva státy, respektive oba dva národy, byly spokojené, protože jinak nás slupnou jako malinu. Česká republika bude dvakrát tak velkou malinou jako Slovensko, protože máme dvojnásobný počet obyvatel i zhruba dvojnásobně velké území, ale jinak to vyjde úplně na stejno. Čili doufejme, že určití lidé ve vedení státu si toto uvědomují a že aniž to my víme a vidíme, se dějí kroky k tomuto znovu spojení. Protože jinak skutečně je to otroctví, jestli potom už je to otroctví v rámci Evropské unie nebo Nového Rakouska-Uherska, to už si myslím, že by vyšlo skoro na stejno. No, situace, jak víme, je velice vážná a to po všech stránkách. Zůstaneme ještě na serveru hlavnézprávy.sk, protože i k tomu tématu, které teď chci zmínit, jsou zde informace. Občané členských zemí Evropské unie se bouří, spustili mezinárodní petici proti přijetí Istanbulského dohovoru unií, čili Istanbulské úmluvy unií. Vícero evropských organizací se zapojilo do společného projektu a spustili petici proti přistoupení Evropské unie k takzvané Istanbulské úmluvě. O spuštění celoevropské petice informovala v úterý i mimovládní organizace Institutu pro lidská práva a rodinnou politiku, která se spolu s nadací Slovákia Christiana podílí na její spoluorganizování. Petici proti přijetí Istanbulské úmluvy unií iniciovala polská právnická organizace Ordo Iuris. Spoluorganizují ji však mimovládní organizace z 11 evropských států. Belgie, Bulharsko, Chorvatsko, Francie, Itálie, Holandsko, Polsko, Rumunsko, Slovensko, Španělsko a Maďarsko. Tak jak tak koukám, tak my tam nejsme. Organizátoři petice žádají Evropskou komisi a její předsedkyni Ursulu von der Leyen, aby neratifikovali kontroverzní a ideologický dokument známý jako Istanbulská úmluva. Patrik Daniška z Institutu pro lidská práva a rodinnou politiku uvedl, podle našeho názoru by EU k tomuto dokumentu rozhodně neměla přistoupit, a to především proto, že byl vícero členskými zeměmi Unie odmítnutý. Považujeme za důležité, aby v těchto otázkách byl mezi členskými státy a institucemi EU dosažen konsenzus. Signatáři petice odmítají násilí páchané na ženách. Istanbulská úmluva však podle nich není řešením tohoto problému, neboť, jak vysvětlila Eva Gray, toto téma ideologizuje a řeší jen některé případy násilí, a to ty, které považuje za rodově podmíněné. Poslankyně NRSR Anna Andrejová, která je jednou ze signatářů petice, zase uvedla, že co se týká ustanovení úmluvy, která řeší násilí na ženách, tak mnohá z nich už jsou v současnosti obsažena v národní legislativě většiny členských států Rady Evropy, včetně Slovenska.
na což dříve poukázali už mnozí odborníci. Koordinátor Slovenské úmluvy za rodinu Erik Zbiňovský připomněl, že poslanci slovenského parlamentu třikrát ústavní většinou hlasovali proti přistoupení Slovenska k Istanbulské úmluvě. Jednoznačné rozhodnutí zákonodárců napříč politickým spektrem proto musí být respektováno i v zahraničí. Jak uvádí HFI, to je ta organizace, která se nazývá Institut pro lidská práva a rodinnou politiku. Takže jak uvádí tato organizace HFI, petici dosud podpořili mnozí politici a známé osobnosti ze Slovenska jako ministr práce, sociálních věcí a rodiny Milan Krajňák, europoslankyně Miriam Lexman, poslanci Národní rady Slovenské republiky Anna Záborská, Martin Čepček a Anna Andrejovová, ale i Vladimír Palko, Erik Zbiňovský, Renáta Ocilková, Anton Chromík, Jana Michaličková, Eva Grej, Josef Mikloško a Juraj Šust. Petici je možné podepsat zde a u toho článku najdete odkaz. Záborská. Istanbulská úmluva nešťastně spojuje problematiku násilí na ženách se zaváděním pojmu gender a gender ideologií. Poslankyně Anna Záborská za OLANO ve svém statusu, kde vyzývá k podpisu této petice, uvedla, že poté, co Slovensko, ale i některé jiné státy odmítly ratifikovat Istanbulskou úmluvu, Evropská unie zvažuje přistoupit k němu sama a tak určitým způsobem obejít národní státy. Osobně to považuje za špatné a proto se rozhodla podpořit petici proti této iniciativě. Jak dále vysvětlila, Istanbulská úmluva nešťastně spojuje problematiku násilí na ženách se zaváděním pojmu gender a gender ideologií, která nevidí problémy násilí na ženách v alkoholismu, hazardu či pornografii, ale výlučně v rodových stereotypech. Jsem pro pomoc a prevenci násilí na ženách, ale bez ideologie gender. Snaha EU obejít národní státy tím, že sama přistoupí k Istanbulské úmluvě, je krokem, který posílí nedůvěru občanů členských států EU. Je to krok ke zvýšení kompetencí Evropské unie, proti čemuž se poslední roky zdvíhá vlna nevole. Nemyslím si, že Evropská unie by měla jít tímto směrem, dodala Záborská. Poslanec Kufa. Koaliční poslanci nevyužívají své legislativní možnosti, které jako vládní poslanci mají pro odmítnutí Istanbulské úmluvy. Poslanec NRSR Tomáš Taraba z KDŽP, který nedávno odešel z LSNS a zůstal v parlamentu jako nezařazený, v souvislosti s mezinárodní peticí však upozornil, že jednou z jejich podporovatelek na Slovensku je i poslankyně za OLANO Anna Andrejovová, která nehlasovala před pár dny za procedurální návrh v parlamentu, aby prezidentka musela poslat do Bruselu právně relevantní dopis o vypovězení Istanbulské úmluvy. Podobně jako Taraba zareagoval i poslanec Štefan Kufa z KDŽP, který taktéž odešel z LSNS a v parlamentu teď působí jako nezařazený. Upozornil na to, že koaliční poslanci nevyužívají své legislativní možnosti, které jako vládní poslanci pro odmítnutí Istanbulské úmluvy s právními účinky mají a místo toho se skrývají za různé petice. Tady alespoň, vážení přátelé, zase jednou vidíme, jak to chodí a jak se to dělá. Ani u nás v parlamentu v České republice to není výjimkou, jak víme. Ani jeden z vládních poslanců, kteří včera s pány Chromikem a Zbiňovským ohlásili petici proti ID, tedy Istanbulské úmluvě, nepodpořil můj návrh, aby NRSR zavázala prezidentku k odstoupení
od Istanbulské úmluvy s právními účinky. Je smutné, že křesťanští vládní poslanci jako Vašečka, Záborská, Andrejovová neprosazují křesťanské hodnoty ve vládě, ale kývají ve všem Matovičovi, aby se náhodou nerozplakal, uvedl Kufa na sociální síti. Na závěr ještě doplnil, že i nadále bude apelovat na vládu a křesťanské vládní poslance, aby Istanbulská úmluva byla definitivně odmítnuta, nebo tedy aby ji definitivně odmítli. V této věci dnes proto interpeloval premiéra Igora Matoviče. Článek napsala Tatiana Stará. A možná, že někomu z vás, vážení přátelé, přišlo to, co mě od tradiční rodiny, a není to nic jiného, než výzva k tomu podepsat tuto petici, mezinárodní petice proti přistoupení EU k Istanbulské úmluvě. Organizace a politici ze 6 členských států EU organizují mezinárodní petici proti přistoupení EU k Istanbulské úmluvě. Přidejte také svůj podpis a pomozte zabránit ratifikaci této úmluvy jednou provždy. A jinak tady už jsou ty informace, které jsme četli. Tu petici najdete na stránkách www.stopgenderconvention.org. A je tam i česká verze, ještě jednou. Stopgenderconvention.org. Já si tedy myslím, že k Istanbulské dohodě nebo úmluvě už nedojde, že Evropská unie skutečně se zhroutí nebo se rozdělí cokoliv. Vypadá to, že my půjdeme jakoby jako V4 zvlášť. Cílem tam bude to Rakousko-Uhersko 2, ale procesy jsou dynamické, jsou ve vývoji, tak doufejme, že to pro nás dopadne o něco lépe, než jak vypadá tento scénář. Ale domnívám se, že pro naše končiny, čili pro nás i pro Slováky, Maďary a tak dále, kdo bude ve V4 nebo V4+, ta Istanbulská úmluva už v plánu není. Tady je nejlepší, co s námi zamýšlejí, když chceme vědět, tak nejlepší je dívat se směr Maďarsko, možná případně směr Rakousko, ale Maďarsko je nejsilnějším hráčem, zdá se, v této skupině, je podporované dlouhodobě a může si dovolit to, co ostatní státy nemohou. Nicméně všechno nakonec jde jinak, než jak si to plánovači naplánovali, tak stále máme naději, že to dopadne všechno jinak a lépe, ale je k tomu důležité, v podstatě jinak to ani nepůjde, spojit se se Slováky, zase vytvořit nějaké, já nevím, jak to nazvat, prostě nějaký celek, který bude silný, tak jak silné bylo Československo, no a spolupracovat pokud možno se všemi zeměmi a napravit vztahy s Ruskem a snažit se prostě jít cestou k lidskosti, tak jak o tom neustále hovoříme, kde tuto cestu razí především Rusko. Kdyby ji razil kdokoliv jiný, tak budu podporovat kohokoliv jiného, i kdyby to byli třeba Marťani. Prozatím se zdá, že jsou to především Rusové. Pokud ale se budou naplňovat spíš ty horší scénáře, no tak nás, ale zejména naše děti, nečeká nic pěkného. A v tomto směru mě velice překvapil Daniel Landa, který nedávno složil píseň Ukolébavka. Tak si ji teď pustíme a doporučuji vám, vážení přátelé, pokud chcete, naslouchejte slovům té písně. Landovi se to opravdu povedlo. Tak to byla píseň Daniela Landy Ukolébavka. Najdete ji na YouTube a tam, kromě
textu uvidíte i velmi výmluvný a vypovídající obrázkový doprovod nebo klip. A u mě Daniel Landa touto písní docela stoupl. Tak doufejme, že i nadále se bude věnovat podobným tématům a pomůže lidem otevřít oči. My se teď přesuneme na server časopisargument.cz a začneme zprávou z dneška. Jejíž titulek zní: Německý export se dramaticky propadl. Tak silný propad německých vývozů nepamatují statistiky od roku 1950. Německé exporty dostaly díky epidemii koronaviru plný zásah, píše článek veřejnoprávní Tagesschau. Poptávka po německém zboží se rekordně propadla a zlepšení není v dohledu. Od začátku evidence statistik exportu v roce 1950 nedošlo k takovému propadu německých exportů jako v dubnu tohoto roku. Vývoz zboží klesl oproti předchozímu dubnu téměř o třetinu. Ve srovnání s březnem 2020 jde o propad o 24%. Importy poklesly podobně jako za finanční krize v červenci 2009, snížily se o 21,6%. Pandemie vyvolala recesi u řady důležitých obchodních partnerů Německa. Důvodem byly jak uzavřené hranice na vnitřním trhu EU, tak omezení obchodu a cestování a narušení námořní a letecké dopravy. Poměrně málo klesly exporty do Číny, jen o necelých 13%. Dramatický pokles ale zaznamenal německý export do Francie, Itálie a USA. Naděje na změnu trendu nejsou velké. Odhady počítají s propadem exportu kolem 15%. Hospodářský růst obchodních partnerů Německa dramaticky poklesne. Tím pádem poklesne i poptávka po německém zboží. Údaje WTO, čili Světové obchodní organizace, odhadují pokles světového obchodu o 13 až 22% podle toho, jak se bude pandemie vyvíjet. Světový obchod se zbožím stagnoval již v roce 2019 kvůli obchodním konfliktům a ochlazení globální ekonomiky. A další článek ze serveru časopis Argument. Koho zachraňovat v cestovním ruchu? Článek napsal Karel Žďárský a vyšel dnes. Karel Žďárský se zamyslel nad tím, jakou pomoc by český stát měl nebo neměl v rámci zmírnění dopadů koronavirové krize dát cestovnímu ruchu. Nápady na to, koho a jak zachraňovat v současné krizi, nekončí. Stále se objevují doporučení a někdy i požadavky zachránit i ty činnosti, které prostě zachránit nelze, respektive docela by mě zajímalo, zda si někdo položil otázku, proč se to má udělat. Často se v posledních dnech diskutuje celé odvětví turistického ruchu a služeb s tím spojených, včetně těch známých již problémů s restauracemi a hospodami. Nakonec o tom jsme již zde asi psali, teď je tady odkaz. Podtitulek: Pár čísel na začátek. Nejprve si zkusme problém turistického ruchu ilustrovat na několika číslech. V roce 2018 v České republice bylo zaregistrováno oficiálně 26,7 milionu přenocování cizinců v zařízeních hromadného ubytování. V tomto údaji nejsou registrováni ti, co se ubytovávají v systémech, jako je Airbnb, což by bylo ještě méně, nejméně o milion přenocování více. Ale patrně je to ještě více, ovšem přesná evidence o tom neexistuje.
Počet přenocování je podle mého názoru daleko přesnější ukazatel intenzity turistického ruchu než počet přijíždějících turistů. Tento počet se přece v současném systému volně prostupných hranic ani nedá spolehlivě spočítat. Takže nakonec se musíme stejně uchylovat k tomu, že se sčítají počty cizinců, kteří se registrují v ubytovacích zařízeních. Proto, co chceme sledovat, a to dopad koronavirové krize na cestovní ruch, nás Airbnb tolik nezajímá, pouze snad v tom smyslu, že i turisté v tomto systému využívají služeb restaurací a jsou i pro ně zajímavým zdrojem příjmů. V prvé řadě se podívejme na podíl zahraničních turistů na celkovém počtu přenocování v ČR. Celkový počet přenocování v hromadných zařízeních v roce 2018 dosáhl 55,5 milionu, z toho pak připadlo na tuzemské turisty necelých 29 milionů, čili tam je to zhruba půl na půl, 26,7 cizinci a 29 milionů my. Zásadní rozdíl pak je ovšem ve struktuře ubytování. Jestliže čeští občané dominovali v zařízeních typu kempů, chat, penzionů, pak zahraniční turisté vyhledávali vícehvězdičkové hotely a spíše náročné ubytovací luxusní kapacity, kde podíl českých občanů byl jen velmi malý. Právě tento fakt, nikterak překvapivý, signalizuje, kde budou vznikat v nejbližších měsících největší problémy s udržitelností provozu těchto kapacit. Nelze si přece představit, že by čeští občané mohli nahradit chybějící poptávku zahraničních turistů a tak vyrovnat hrozící ztráty v této oblasti. Zahraniční klientela, jak je zřejmé, zajišťovala bezmála polovinu veškerého počtu přenocování v České republice. Ovšem v segmentu dražšího ubytování by jejich podíl byl vyšší než 85%. Považuji za nemožné, aby tento výpadek klientely mohl být v letošním roce nahrazen. Lze očekávat, že i při velmi optimistickém odhadu bude možné počítat patrně jen s třetinou počtu přenocování oproti roku 2018. Tedy v segmentu zahraničních turistů nelze počítat s více než 8 až 9 miliony přenocování v nejlepším případě. Pro další úvahy je také nutné vidět územní strukturu přenocování zahraničních klientů. Praha registruje 16,1 milionu přenocování, Karlovarský kraj 3,4 milionu a Jihočeský a Jihomoravský kraj oba shodně 1,2 milionu přenocování. Je tedy evidentní, že absence zahraničních turistů tvrdě zasáhne v první řadě Prahu a také Karlovarsko, kde ovšem jde především o lázeňství. Dominantní v počtu přijíždějících turistů jsou pak Němci, kteří zde strávili 5,8 milionu přenocování. Podílejí se celou polovinou na počtu přenocování na Karlovarsku. Druhá největší klientela jsou Rusové, kteří strávili u nás 2,4 milionu přenocování, neboť u nás tráví v průměru nejdelší dobu. Je to 4,4 přenocování při celostátním průměru 2,5. A nyní, když si promítneme země s největším počtem přenocování v České republice, pak vedle již vzpomenutých Německa a Ruska sem lze řadit i Itálii, Polsko, Slovensko, Velkou Británii, USA a Čínu. Tyto země zajišťují bezmála 60% celkového počtu přenocování v ČR a jsou tedy hlavními uživateli českých hotelových kapacit. Přitom tyto země mají menší podíl, jen mírně přes 50% na počtu přenocování v Praze.
Je to v tomto případě dáno především tím, že německá klientela, stejně jako ruská klientela, je orientována na západočeské lázně, kde představují 2/3 celkového počtu přenocování. Například ruští turisté zde mají počet přenocování daleko největší, více než 10, němečtí turisté necelých 6, což napovídá, že nejčastěji jde o týdenní wellness pobyty v tamních lázních. No myslím, když si vezmeme tato čísla, takže je určitě vynikající politika naší vlády, nebo tedy vláda víceméně mlčí, ministr zahraničí kazí, co může, no a 3 bojaři, Kolář, Hřib a Řeporyjec nám zajišťují vynikající vztahy s Ruskem. Až se jednoho dne Rusové naštvou, tak přestanou jezdit úplně. Teď samozřejmě je korona, takže ty poklesy stejně budou obrovské. Nicméně i do budoucna, alespoň tady na tom, minimálně tady na tom, vidíme, jak velice nám jednání těch zaprodanců a vlastizrádců může uškodit. Samozřejmě zdaleka nejhorší jsou ty škody, které se týkají vztahů obou národů v obecné rovině, ale ani obchod pochopitelně není k zahození. Pokračujeme v článku. Tato základní čísla o počtu přenocování a především o zemích, odkud k nám turisté přijíždějí, mohou přispět k úvahám o možnostech v uvozovkách návratu k normálnímu stavu, tedy před pandemií. Domnívám se, že pro letošní rok lze v podstatě vyloučit příjezd turistů z Ruska, které je silně zasaženo koronavirem, a také příjezd turistů z Číny. Ovšem nejen kvůli koronaviru, v naší zahraniční i vnitřní politice děláme přece všechno proto, abychom těmto turistům příjezd do České republiky náležitě znechutili. Pojedete snad někam, kde vám dávají okázale najevo, že vás nemají rádi, či dokonce snad nenávidí? V souhrnu obě tyto země představují 3,3 miliony přenocování, to znamená více než osminu z celkového počtu. Když k tomu připočteme ještě další země, jako jsou USA, Korea, také Velkou Británii, pak jsme na čtvrtině celkového počtu přenocování, z něhož v letošním roce lze očekávat jen minimum. Pokud si také uvědomíme, že již uplynuly minimálně 2 až 3 měsíce vrcholné turistické sezóny, pak musíme počítat s poklesem počtu přenocování minimálně o 2/3 úrovně minulých let. Celá Česká republika má kolem 320 tisíc lůžek v hotelích, které zpravidla využívala zahraniční klientela, vedle toho také 200 tisíc lůžek pro tuzemskou klientelu, kempy, penziony a tak dále. V samotné Praze je 90 tisíc lůžek, ale především v kategoriích, které česká klientela nevyužívá. Za této situace jsou 2/3 těchto kapacit do konce letošního roku nevyužitelné a je jen na rozhodnutí jejich majitelů, zda vůbec otevřou a zahájí sezónu, nebo budou očekávat příští rok, nebo budou čekat příští rok. Soudím proto, že minimálně pro 2/3 kapacit našich hotelů, dosud orientovaných pro zahraniční klientelu, není v letošním roce reálná poptávka. Podtitulek: Co dál? Co by měl udělat stát, vyslyšet volání, aby hledal nějaký způsob záchrany těchto kapacit, nebo jen oznámit, že již na jejich záchranu nemá síly? Domnívám se, že jediné schůdné řešení je říci, že se již tento segment zachraňovat nebude, respektive nebudou se pro něj vytvářet žádná další specifická opatření. V minulých měsících již byly učiněny kroky pro sanaci tohoto sektoru v rámci obecných opatření typu antivirus, kdy se poskytovaly peníze na úhradu mezd zaměstnanců, kteří nemohli vlivem epidemie pracovat. Stejně jako
jako mohli být účastníky úvěrových programů v systému COVID. V tom však podle mého soudu nelze pokračovat. Těmito minulými opatřeními můžeme zmírnit náraz krize a získat čas pro podnikatele zamyslet se, co dál. Nemůžeme však jimi vytvořit dlouhodobou poptávku po těchto službách. Nemůžeme tímto způsobem přetlačit trh. Navíc si asi ani neumíme představit, kolik by taková intervence ve prospěch těchto hotelů zpravidla ve vyšší cenové kategorii vůbec mohla stát. Odhadněme, že by to mohlo být 15 až 20 miliard a možná i více, budeme-li počítat jen s polovinou odhadované ceny ubytování. Hlavně však, a to zdůrazňuji, toto není cesta, která by měla perspektivu šťastného konce. Mnohé tyto služby byly cenově zaměřeny na úplně jinou klientelu, než je tuzemský občan. Prostě stát nemůže zajistit, aby čeští turisté nahradili 15 milionů přenocování ve více hvězdičkových hotelích, kterou zajišťovala zahraniční klientela před krizí, a je potřeba tato fakta uvést a z nich vycházet při úvahách, jak dál. Podle všeho byl již před koronavirem tento trh přehrátý a logicky se musela dostavit korekce. Že byla spojena s pandemií, je v podstatě náhoda, která byla jejím spouštěcím mechanismem. Proto je podle mého názoru nutno ponechat vývoj v tomto odvětví, pokud možno bez dalších specifických intervencí, a tedy pouze uvažovat s obecnými intervencemi stejnými pro všechny podnikatelské subjekty. To, co stát udělat může a především musí, je navrhnout rekvalifikační kurzy pro uvolněné pracovní síly. Tam je poměrně široké pole působnosti, neboť musíme zde také vycházet z toho, že návrat do předkoronavirového rozměru cestovního ruchu bude trvat dlouhou dobu, ten je na léta. Prostě neměli bychom si myslet, že už od ledna příštího roku se ten vlak rozjede zase stejným tempem, jako jel v minulých letech. To tak nebude. Samozřejmě, že tato krize otevře i další problémy. V tomto sektoru je nemálo dluhů a jejich řešení bude bolestivé. Podobně to bude i s dalším na tento cestovní ruch navázanou profesí, kterou jsou průvodci. Ani pro ně nelze mít dobré zprávy. Nepřijedou-li turisté, těžko lze udržet tyto tisíce lidí v původní profesi. Ovšem, proč by právě tato skupina, většinou jde o specifickou skupinu OSVČ, měla mít nějaké zvláštní zacházení? Jak se to někdo snaží vysvětlovat? Mají snad nějaké specifické zacházení skupiny zaměstnanců, kteří jsou uvolňováni z jiných firem postižených krizí? Stát zde má jedinou povinnost organizovat rekvalifikační kurzy pro osoby bez práce a věřme, že se tak i děje, ale zatím se o tom nikde nemluví. No to by mě zajímalo, na co budou chtít rekvalifikovat průvodce nebo šéfa cestovní kanceláře nebo lidi z recepcí, a postiženy budou i další služby, já nevím, například kadeřnictví, pedikúry, prostě všechno, co bylo součástí takového drobného, lehkého luxusu, tak se velice, si myslím, sníží poptávka po těchto službách, no tak jak je chtějí rekvalifikovat, na co? Vždyť tady se ani nic nevyrábí, my musíme jedině doufat, že stát začne obnovovat zemědělství, no a to je potom jediná oblast, kam ti lidé mohou jít, a další oblastí je lehký průmysl, jak o tom hovořil Valery Pjakin, že si státy budou v rámci zvyšování své stability, takže
z Číny, kam se většina těch výrob lehkého průmyslu přesunula, takže se bude vracet zase zpátky do těch zemí, které ji tam předali. Ovšem to už se nebude týkat vysoce kvalifikovaných oborů, jako my jsme si zničili třeba Poldi, Kladno a další obory. Tam ani nevím, to budou rekvalifikovat průvodce, aby šel dělat inženýra, nebo jako jak ho budou rekvalifikovat. Navíc práci, protože se všechno bude hroutit, tak další a další lidé nebudou mít práci, třeba účetní. Také jich nebude potřeba ani zdaleka tolik, kolik dosud. Takže to bude velice, velice složité. Toto sdělení není příliš optimistické. Sektor, který pracuje v tak těsné vazbě na trh a jeho momentální výkyvy, sotva může očekávat něco jiného než dosti zásadní výkyvy poptávky, jako se tomu stalo v současnosti. Na druhé straně může daleko rychleji než ostatní reagovat na případné zvýšení poptávky a třeba se podaří některým rychle reagujícím subjektům tuto krizi využít ve svůj prospěch. To skutečně tedy nevím, jak tady musí dojít ze strany státu k překopání de facto našeho průmyslu a zemědělství, protože jinak ti lidé nemají kde pracovat. Pro boha, vždyť to snad musí každý vidět. A navíc teď se naplno projevuje, ti lidé to ještě nevědí, ale naplno se už projevuje výhoda těch, kdo sledovali mezinárodní dění, kdo byli připraveni na to, že se něco stane, a hlavně ti, kteří chápou alespoň jakž takž procesy, které probíhají, a tudíž mohou odhadnout i budoucí vývoj. Dám příklad, jeden můj kamarád také částečně pracoval v cestovním ruchu, stále ještě pracuje, ale spíš tedy zadarmo, protože právě je v jedné malé firmě, kde přemýšlejí, co dál a jak dál. No a ta paní, pro kterou pracuje, tak protože jako většina lidí předpokládala a předpokládá, že se ten trh pomalu spraví, napraví, že se to pomalu začne vyrovnávat a že bude možné ty výpadky dohnat, tak aby udržela tu firmu, tak si vzala úvěr, teď nevím, jestli 600 tisíc korun nebo 800 tisíc korun, protože měsíčně zkrátka a dobře má náklady okolo 200 tisíc korun. Já jsem tomu kamarádovi od začátku, když to se mnou konzultoval, říkala, pro boha, ať si nebere žádný úvěr, ať okamžitě zruší obchod, který má, vypoví smlouvu, to zboží, které tam má, tak ať někam převede, nebo ať ho třeba vyhodí, pořád bude mít mnohem menší ztráty, než když si ještě nabere úvěry. No a on jí to samozřejmě té paní vyřídil, ne tak polopatisticky a ne tak drsně, jako jsme se spolu o tom bavili, nicméně odrazovali od toho úvěru, říkali, že je to velké riziko, že s největší pravděpodobností ten cestovní ruch bude nabíhat hodně dlouho a kdo ví, jestli vůbec někdy se dostane do těch objemů, v jakých teď bylo zvykem, že k nám lidé přijíždějí. No a ta paní samozřejmě na jeho doporučení vůbec nedala. Dokonce měla možnost získat zaměstnání, to nevzala. Pokračuje nebo snaží se pokračovat dál v té činnosti. Každý měsíc jí odteče na v podstatě asi fixních nákladech, nevím, jestli těch 200 tisíc korun, nebo jestli se třeba nespletl s tou částkou, ale hodně, hodně peněz, to znamená, že ten úvěr bude velice rychle, lidově řečeno, rozfofrován a ta paní bude mít velké problémy. Je mi jí velice líto, tak jako každého, kdo je tou krizí
stižen a to jsme úplně všichni, ale tady v tom konkrétním případě a takových případů budou miliony doslova a do písmene i v naší malé republice. To je jeden z těch příkladů, kdy lidé, kdyby se byli zajímali o to, co se děje ve světě, o to, kam to spěje, jaké procesy se rozbíhají nebo probíhají, tak nemuseli utrpět tak hrozné ztráty. Takže se nám tady v praxi potvrzuje to, že ten, kdo se vyhýbá politice, tak toho si ta politika nakonec najde. A teď je to de facto to samé, protože my to s tím kamarádem probíráme, no tak on si hledá práci různě v zemědělství, nejlépe tedy někde u jídla, už má nějaké výsledky a bude se moct rozhodovat, kde zůstane, kde se mu to více líbí, zatímco ostatní čekají, že se to vrátí zpátky. A tím pádem nedělají nic. A až pochopí, že jejich šancí je někde nějaký provoz nebo zemědělství, tak ta místa budou obsazená. A tím to samozřejmě zdaleka nekončí. Potraviny budou čím dál tím dražší, takže každý, kdo si udělal alespoň nějaké zásoby, tak samozřejmě nemůžete se, nikdo z nás nemůže zásobit na dosmrti, ale prostě je v naší moci a bylo v našich silách udělat si zásoby třeba na rok nebo alespoň na půl roku. Když si uděláte dobrou zásobu na půl roku, tak potom, když bude zle, tak s tím určitě rok vydržíte, protože potom člověk méně jí. A to je další oblast, kde ti lidé strašlivě doplatí na to, že se o nic nestarali. Tak já doufám, vážení a milí přátelé, že vy jste udělali, co bylo ve vašich silách, abyste v tuto chvíli byli co nejstabilnější, co nejsilnější pro nadcházející opravdu zřejmě bohužel velmi hlubokou a drsnou krizi. Přečteme si k tomu článek z Nové republiky ze 7. června. Jehož titulek zní Několikerý metr ministra Havlíčka, růst cen energií až trojnásobně. Článek napsala Alena Vitásková. Kdo ve skutečnosti ovládá členy rady ERÚ, čili Energetického regulačního úřadu, diktát ministru Havlíčkovi ze strany ERÚ nebo jen požadavek? Skutečně si vybral krejcara Andrej Babiš v Sokolovně v závorce, pak lze chápat, že je v uvozovkách chráněný. Když nastoupili do rady ERÚ v roce 2017 a 2019 lidé, kteří byli spjati se solárním tunelem, zlé jazyky pomlouvali, že Rostislava Krejcara si vybral přímo Andrej Babiš, a to v Sokolovně. Pro neznalé prostředí uvádíme, že se nejedná v pravém slova smyslu jen o tělocvičnu, ale o krásné místo v ještě krásnější části Prahy Průhonice. Celý areál patří Andreji Babišovi a schůzky všeho druhu tam probíhají běžně. V tomto případě se pravděpodobně nejednalo o vyzkoušení adepta do rady ERÚ, zda umí kotoul vpřed i vzad nebo skok přes kozu a jestli ví, co jsou bradla, kruhy či kladina. Je záhadou, proč premiéra nezajímá, že nejen Krejcar, ale i Trávníček a další byli spoluodpovědní za nezákonné nastavení výkupních cen solární energie, jejíž výše měla zásadní vliv na boom v letech 2009 a 2010. Dopady tohoto boomu vláda stále řeší a řešení je v nedohlednu. Nebo to záhada není a vláda si chce na těchto pozicích ponechat v uvozovkách správné sígry. Pak se nemůžeme divit očekávanému růstu cen energií až o trojnásobek a skutečnosti, že máme nejdražší energie v Evropské unii.
Nesešel se rok s rokem a ministr Karel Havlíček prokázal, že měří každému jiným metrem. Záleží na tom, jaký cíl sleduje. Ministerstvo průmyslu a obchodu, dále jen MPO, je gestorem energetického zákona, dále jen EZ, který je zásadní pro činnost energetického regulačního úřadu, dále jen ERÚ, pro radu ERÚ. Povinností pana ministra Havlíčka rozhodně není zasahovat do činnosti nezávislé instituce. Na druhé straně má nejen zákonnou, ale i politickou odpovědnost zjednat nápravu, pokud dochází k porušování energetického zákona či jiných zákonů ze strany členů rady ERÚ. V takovém případě je jeho exaktní povinností bezodkladně předložit vládě Andreje Babiše návrh na odvolání a následně jmenování členů rady. V případě ERÚ však ministr své povinnosti neplní, přestože je to ve veřejném zájmu. Jaké důvody má ministr Havlíček k měření několikerým metrem? Posuďte sami. V červenci 2019 na návrh ministra Havlíčka vláda Andreje Babiše odvolala dva členy rady ERÚ, Vladimíra Blka, Vladimíra Outratu. Třetímu, Janu Pokornému, v té době asi 3 měsíce nově jmenovanému předsedovi rady ERÚ, neprodloužila mandát. Důvod odvolání medializovaný ministrem Havlíčkem zvýhodňovaly některé regulované subjekty a poškodili spotřebitele. Institut Aleny Vitáskové ZS žádal dále zákonem 106/1999 o svobodném přístupu k informacím, aby ministerstvo sdělilo za A, které regulované subjekty členové rady ERÚ zvýhodnili, jak byly narušeny rovné podmínky na energetickém trhu, jedná se o hrubé porušení zákona a unijní legislativy. Za B, v jaké výši byly poškozeni spotřebitelé a kdy a jakou formou budou odškodněni. MPO odmítlo informace podat. Institut Aleny Vitáskové se obrátil na příslušný soud, Městský soud v Praze, který bude o celé věci rozhodovat. Proč ministr Jiří Havlíček nechce, aby poškození spotřebitelé, občané, byli řádně odškodněni? Ministerstvo průmyslu a obchodu se městskému soudu vyjadřuje, že IAV, čili Institut Aleny Vitáskové, není legitimní k tomu, aby požadoval po MPO tyto informace. MPO požaduje, aby IAV uhradil soudní náklady, které s těmito žalobami jsou spojené. IAV pochopitelně poplatky při podání žalob uhradil včas, dle požadavku Městského soudu v Praze. MPO ovšem požaduje místo sdělení transparentních informací pro občany cestu v uvozovkách finanční likvidace zapsaného spolku IAV, který hájí zájmy občanů, spotřebitelů. Hájí veřejný zájem. V době, kdy Institut Aleny Vitáskové v uvozovkách bojuje o rovné podmínky na energetickém trhu pro všechny jeho účastníky a o odškodnění poškozených spotřebitelů, je veřejnost informována, že ceny energií mohou růst až trojnásobně. Takový je přístup ministra Havlíčka ke v uvozovkách kauze odvolaných členů rady z loňského července 2019 a odškodnění poškozených občanů. Stále nad odvolanými členy rady zůstává pochybnost, zda se nejednalo o vykonstruované odvolání, aby mohly být nahrazeni v uvozovkách spolehlivějšími parťáky s praxí v solárním boomu. Jenže v uvozovkách nové radě ERÚ se dějí věci, které by neměly nechat spravedlivého ministra, který dbá stejného metru, klidným. Opak je však pravdou. Před pár týdny předseda rady ERÚ Trávníček
s ostatními členy Rady ERÚ lobovali výstižněji, zaúkolovali ministra Havlíčka, aby radní Rostislav Krejcár byl potvrzen i na další funkční období. Proč lobují za Krejcara? Je vůbec možné ovlivňovat tímto způsobem výběrové řízení? Nebo je skutečně nepostradatelný pro úřad? V čem je nepostradatelný? Kdo stojí za Krejcarem a dalšími členy rady? A proč? Za A. Údajně jednal přímo v Sokolovně v Průhonicích a dostává snad pokyny. A jaké? Je ve hře podpora biometanu nebo něco dalšího? Za B, tady to je tedy takové nesrozumitelné, je zde přímo napsáno. Bratra na bis, která v uvozovkách odhalila činnost jejich bývalých kolegů, kteří byli z ERÚ odvoláni, tak tomu skutečně nerozumím. Za C. Jsou Krejcar a Trávníček spolehliví pro zájmové skupiny? Osvědčili se při špatném nastavení výkupních cen za fotovoltaiky v letech 2008 až 2010. Dopad na spotřebitele uhradí o cirka 162 miliard korun více, než by museli. Za D. Krejcár Trávníček prokázali, jak umí doslova poslouchat regulované subjekty, konkrétně ČEZ, kdy na základě e-mailu ČEZu vydali výkladové stanovisko ERÚ k cenovým rozhodnutím z roku 2010. Chtěli tím umožnit některým FVE získat vyšší výkupní cenu, než za kterou nebo na kterou měli nárok. O mnoho let později soud výkladové stanovisko neuznal. Za E. V letošním roce březen 2020 ERÚ žádá e-mailem regulované subjekty o konkrétní návrh úprav příslušných cenových rozhodnutí ERÚ, což neumožňuje ani nouzový stav. Znepokojeni byly nejen regulované subjekty, občané, zapsané spolky, kteří se obrátili na IAV, čili na Institut Aleny Vitáskové. Za F. Tak závažné porušení energetického zákona tu ještě nebylo. Ministr Havlíček mlčí. Regulované subjekty se odmítají podílet na požadované nezákonnosti. Za G. Skutečně měl Rostislav Krejcar hlavní pracovní poměr na ČVUT souběžně s výkonem člena rady ERÚ, flagrantní porušení energetického zákona. Ministr Havlíček mlčí nad nezákonnostmi svého chráněnce a zahá. Rostislav Krejcar se nezákonně zmocní osobních spisů zaměstnanců ERÚ a nakládá s jejich osobními daty v rozporu se zákony. Morální selhání radního je bez komentáře. Zaměstnanci, kteří se brání, jsou odvoláni. Ani v této situaci ministr Havlíček nezasáhne. Je celá řada dalších závažných pochybení, která by ministra Havlíčka měla vést k odvolání členů rady ERÚ, nikoliv k naslouchání jejich požadavkům, ať na prodloužení mandátu Krejcara či navýšení rozpočtu ERÚ v době, kdy se provádí úsporná opatření související s dopadem pandemie. Je veřejným tajemstvím, že pátá regulační perioda je zpracována podivně. Nedůvodné prodloužení čtvrté regulační periody je v rozporu s energetickým zákonem a je nezákonné. Pane ministře Havlíčku, jak dlouho ještě? Tak to se máme na co těšit v oblasti energetiky, respektive zejména cen elektrické energie. No a teď se podívejme na to, čeho si žádá srdce pana Hřiba. Hřib chce přímé financování Prahy z Evropské unie
a to oklikou vlády. Myslí si, že je prezident a premiér dohromady. Zní kritika. Článek vyšel dnes na Sputniku. Pražský primátor Zdeněk Hřib podporuje přímé financování měst ze strany Evropské unie, a to oklikou národních úřadů. Svou pozici sdělil během videokonference EU Funding for Cities, uspořádané frakcí evropských zelených. To je tedy jedna instituce, nebo jak to nazvat, sympatičtější než druhá. V současné době je role měst důležitá a bude se zvyšovat i nadále, uvedl na začátku svého projevu Hřib. Podle něj starostové již mohou dokázat to, co nemohou národní státy, a spolupráce měst přispívá k prohloubení spolupráce národů. Jako příklad zmínil loňský pakt metropolí Vyšegrádské čtyřky, při jehož podepsání Hřib také mluvil o tom, že je třeba usilovat o přímé financování měst z Bruselu. Dále Hřib pokračoval v kritice české vlády. Ta podle něj nebyla v době koronavirové krize schopná Praze pomoct. Naše vláda se rozhodla nám odříznout finanční zdroje a použila tyto peníze na řešení problémů, které sama způsobila ekonomickými omezeními. To byl skutečně černý den pro starosty naší země. Nakonec naše vláda změnila názor a rozhodla se poskytnout místním samosprávám dodatečnou finanční pomoc. I když se může zdát, že to dobře dopadlo, v dlouhodobém měřítku starostové potřebují spolehlivé partnery, řekl. Proto se obracíme na Evropskou unii. Potřebujeme přímé evropské financování měst, abychom se mohli vypořádat s velkými problémy, které nás čekají. A jsem přesvědčen, že EU nám může pomoci tam, kde naše národní vlády selhávají. Uvedl s tím, že podobnou iniciativu podporuje 30 dalších starostů, společně s nimiž bude možné dosáhnout změn. Na sociálních sítích však šéf hlavního města Česka sklidil kritiku. Někteří z uživatelů vyjádřili obavy z možných dluhových následků přímého financování měst z Bruselu. Další primátorovi vytýkali prosazování vlastní zahraniční politiky. EU vám dá půjčku, kterou si vás omotá, zaháčkuje ČR a splácet ji budou všechny naše vnoučata, stojí v jednom komentáři na Facebooku. Každý přitroublej starosta a primátor si myslí, že může dělat mezinárodní politiku. Praví se v dalším. Ten blb si myslí, že je premiér a prezident dohromady. Kritizovala Hřiba ještě jedna uživatelka. No tak tady podle toho to vypadá, jako kdyby existoval i nějaký plán v tom smyslu, že určitá města budou privilegovaná, tak to přece kdysi také bývalo. Vždyť jdeme zpátky do středověku, královská města. No a všichni ostatní na ně budou jen dělat. A v těch městech budou lidé, kteří budou dobře placení, a kteří budou dohlížet na otroky, aby ti správně a dobře pracovali, aby se všichni ve městech a ve všech možných orgánech a nemožných také orgánech měli dobře. No tak doufejme, že na nic takového nedojde, ale úplně mi to připadá, jako kdyby to byl jeden ze scénářů, jako kdyby Hřib jednal už v rámci nějakého plánu, v němž velká města, jako například Praha, mají být nějakým regionem Evropské unie, třeba dejme tomu, nebo jak to nazvat. Víme, že takové možnosti také existují a takové plány jsou také někde u někoho v talónu. Teď se možná zasmějete, vážení přátelé, přečtu jenom titulek. Drahoš informoval, že i on odletí na Tajvan. Kalousek obdržel zase děkovný dopis a nebyl sám. Kvůli čemu?
To už číst nebudeme, ale mě rozesmála ta věta. Drahoš informoval, že i on odletí na Tajvan. No a tam může říkat své obligátní nevím. A ještě jednou nevím. No a potom mě ještě rozesmál tento titulek, článek jsem ani nečetla, ani jsem to nerozklikla, ale ten titulek je opravdu úderný a trefný hlavně. Pěvkyně Pecková se rozohnila před chvilkaři. S umělci se jedná jak po roce 1948. Vážně se mluví, že se pošlou do polí a do výroby. No, tak už se na to těšíme a doufáme, že k tomu brzy dojde. Nic nemáme proti skutečným umělcům a to tedy paní Dagmar Pecková je. Ona je úžasná, její hlas je nádherný, nenapodobitelný a skutečně unikátní, ale bohužel, ani takový obrovský talent nemůže přebít tak nízkou mravnost. Opravdu jsem nečekala, nikdy by mě bylo ani ve snu nenapadlo, že právě paní Dagmar Pecková se postaví za liberály a činí to opravdu vehementně. Člověk, který našemu národu dělal jak u nás, tak i v zahraničí jenom samou čest a její Carmen je skutečně nezapomenutelná, to je zážitek. Ale co je to všechno platné, když chybí buď tedy rozhled, ale spíš bych řekla a nechápu z jakého důvodu, protože si myslím, že člověk jejich kvalit profesionálních, uměleckých opravdu nemá zapotřebí kvůli penězům podporovat jakoukoliv agendu. Takže těžko říct, kvůli penězům bych si tipla, že to nebude. No a potom tam chybí asi jakákoliv mravnost a svědomí u té dámy. Škoda. Velká škoda, ale na to, až budou pseudoumělci v té výrobě a na polích, tak na to se těšíme všichni a tam se na ně rádi přijdeme podívat. Jinak ať už pro boha drtivá většina z nich žádné umělecké počiny neskouší dělat, protože se na to nedá koukat. Ještě půjdeme na skok do Ruska. Dnes informoval Sputnik o tom, že FSB odvrátila teroristický útok v Simferopolu. Federální služba bezpečnosti Ruské federace zabránila teroristickému útoku v Simferopolu. 5 extrémistů připravovalo výbuch na jednom z městských trhů. V tiskové zprávě se uvádí, že všichni zadržení jsou ruští občané. Kromě přípravy výbuchu všichni propagovali na internetu ideologie terorismu a extrémismu, dodali. Zadrženým zabavili bomby domácí výroby, chladné a střelné zbraně. FSB zdůraznila, že zadržení jsou spojeni s ukrajinskými radikály, kteří bojují na Donbasu. Nyní se řeší otázka ohledně zahájení trestního stíhání v souvislosti s přípravou teroristického útoku a veřejných výzev k terorismu. Probíhá také hledání spolupachatelů. Simferopol se nachází na Krymském poloostrově, jedná se o druhé největší město poloostrova a je důležité ekonomické, dopravní a administrativní a kulturní centrum. Žije zde přes 340 tisíc obyvatel. Podtitulek: Případy odvrácení útoků v Rusku. V roce 2020 se podařilo zamezit několika útokům na území Ruské federace. Na začátku června informoval ruský vyšetřovací výbor o tom, že došlo k odvrácení teroristického útoku v Čuvašsku, kde důstojníci oddělení FSB našli úkryt s improvizovanými výbušnými zařízeními. I v tomto případě bylo zahájeno trestní řízení podle článku o přípravě teroristického útoku.
V lednu byl na Krymu zadržen obyvatel poloostrova, který vykonával úkol ukrajinských tajných služeb. Dělal skrýše s výbušninami. V únoru FSB informovala o zamezení teroristických útoků na dvou školách v Kerči. V březnu příslušníci FSB zlikvidovali teroristu v Baškirsku, tři bojovníky v Kabardsko-Balkársku a jednoho muže, který chystal útok v Krasnodaru. V dubnu FSB odvrátila teroristické útoky ve Stavropolském kraji, Chansko-Mansijském autonomním okruhu Murmansku. Ve stejné době byla na Krymu zadržena skupina ukrajinských zpravodajských agentů, kteří naverbovali Rusy, pokusili se zorganizovat teroristické útoky a ukrást informace obsahující státní tajemství. Službě se také povedlo odvrátit teroristické útoky v ruském Jekatěrinburgu. Speciální jednotka FSB tehdy teroristy zadržela, na místě přestřelky nalezla zbraně a munici. Tak vážení přátelé, to všechno se dá zahrnout pod pokusy vyprovokovat Majdan. Každý takový odhalený útok je velikým plus, které hatí nejen plány těch teroristů, ty okamžité na to, že někoho zabijí a něco někde poškodí, ale především také plány na rozpoutání Majdanu a občanské války v Rusku. Bohužel dnes neměli štěstí lidé v Mnichově. V Mnichově najelo auto do skupiny lidí, pachatelé jsou na útěku. V Mnichově probíhá velký policejní zásah proti pachatelům, kteří najeli autem do skupiny lidí a nyní jsou na útěku. Na místě zůstalo několik zraněných. Ve středu odpoledne najelo auto v Mnichově do skupiny lidí. Policie sdělila, že 6 lidí, kteří se nacházeli ve voze, následně vystoupili a na skupinu zaútočili. V současné době jsou pachatelé na útěku. 3 lidé byli zraněni. Zatím není jasné, jestli byli zraněni při nájezdu vozu do skupiny či až během následné rvačky. Celá oblast byla uzavřena a probíhá velké pátrání. Podle informací policie nepředstavuje skupina útočníků v současné době žádné nebezpečí pro okolí. No jak to mohou říct něco takového, to je neuvěřitelné. Policejní mluvčí prohlásil, že probíhá vyšetřování a intenzivní pátrání po pachatelích. Tak vážení přátelé, to je z dnešního maratonu Letem světem internetem dvouhodinového všechno. Jenom ještě připomenu smutné výročí. Dnes je 10. červen a ten zůstane už navždycky dnem, který bude pro všechny občany České republiky velmi smutným dnem, protože právě 10. června roku 1942 byly vypáleny Lidice. Věnujme tichou vzpomínku všem našim předkům, kterých se jakkoliv tento hrůzný čin, tato hrozná událost dotkla. No a já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji vám krásný večer a předávám vysílání jak jinak do studia Beta.